Jak jste jistě zaznamenali, tak Velká Británie jako první uznala vakcínu a akreditovala ji, certifikovala ji a začala jako první země očkovat. Jednak jednu vakcínu od jedné firmy a teďko vlastně hned jako první vakcínu od další firmy. Nebudu vás zatěžovat podrobnosti, protože ty máte určitě ze zpravodajství a to bych řekla, že určitě máte správně. Tak má to docela zajímavý a důležitý vliv a je to docela velké téma. A z několika důvodů. První je ten, že pro mnoho lidí je to určitá naděje a přístup k tomu, jak se vrátit k normálnímu životu. Mnoho lidí tady v Británii opravdu věří, že když se nechají naočkovat, když bude většina populace naočkovaná, proočkovaná, tak vlastně se bude moct život vrátit k normálu velmi brzy. Takže poměrně velká, řekla bych, že většina lidí je pro vakcínu, pak je nějaká skupina, řekla bych, menší skupina lidí, kteří jsou proti této vakcíně. Možná vám nejdřív řeknu například něco pozitivního, například zrovna dneska speciálně jsem měla jako první nový rok, takže samozřejmě máte různé telefonáty s přáteli a podobně, přejete si nový rok. Aby nebyl tak strašný jako minulý, já si nepamatuju, že by někdo že byste říkali, že ten minulý rok byl tak strašný, to snad fakt nepamatuju, že by se mluvilo o nějakém roce, že byl tak strašný minulý rok, takže tak si přejete a tak podobně. A právě jedna moje bývalá kolegyně, která je ale teďko 70 let, už je v důchodu, tak ona mi právě zrovna říkala, že ona byla taková jako nejistá ohledně té vakcíny ještě nedávno, jako psala, no ale není odzkoušená a tak. A teďko mi volala nadšeně a říkala, že většina její rodiny pracuje v NHS, tady ve zdravotnictví, a že je teda očkovali proti té vakcíně a říkala, a nestali se z nich monstra. To mě celá pobavilo. Přežili a prý normálně fungují, neměli žádné příznaky, protože ono totiž vlastně se vždycky zveřejňují jenom hlavně ti lidé, kteří mají nějakou špatnou odezvu na tu vakcínu, nebo vlastně vždycky samozřejmě média propagují nebo zveřejňují, spíš bych řekla, ty jako extrémy, protože to je vždycky to nejzajímavější, protože nikdo nechce číst o tom, že něco je normálního, No, normál je normál, proč si o tom povídat. Takže většinou vždycky vidíte, slyšíte ty extrémy, takže vlastně jinak to v podstatě probíhá víceméně poklidně. Takže to je jakoby dobrá zpráva, takže ona nakonec se rozhodla, že teď už by taky na ní měla vlastně dojít řada, protože první jsou vlastně tyhle domovy, domovy důchodců nebo vlastně péče LDNky a podobně. A plus vlastně pracovníci sociální ve zdravotnictví a takzvaně ti v první linii. A teďko vlastně v té druhé linii budou vlastně, dokonce mám pocit, že ta moje známá bude až ve třetí linii, protože teď by měla být v té další lidé, jako je třeba královna vlastně těch 90 a víc a tak. A to je vlastně neuvěřitelné, kolik té královně už je let. No a takže vlastně na ní dojde až jako v další linii, myslím až. Takže, ale už je připravená a už proti tomu neprotestuje a věří opravdu tomu, že se vrátí ten život normálu. Když jsem mluvila, nebo psala si i třeba už je předtím, tak s vlastně další známou, které ty je zhruba 55, necelých 60 zase další, protože vybírám pro vás spíš jakoby cílové skupiny, kterých se to třeba víc týká, které se jakoby víc bojí té nemoci, než třeba mladší lidé. Takže ta naopak taky vlastně se těší, že vlastně když se naočkuje, taky nemá nic proti očkování a těší se, že se život vrátí k normálu, to je takový příklad. No a zbytek vlastně těch lidí jakoby víceméně říká, no to až to na mě dojde, tak se víceméně půjdu. Pak jsou vlastně odmítači takzvaně vakcín, takže řekla bych, že většina společnosti, nějaký 60-70% víceméně pro tu vakcínu je, někteří se na ní doslova těší, někteří ji berou jako takový nutný zlo, pak jsou lidé, kteří nemají nic proti té vakcíně, ale bojí se jehly, to je samostatná kapitola, ale to je úplně něco jiného, to se nebudu míchat, ale řekla jsem si, že vás to potěší. No a pak jsou vlastně takzvaně odmítači vakcín, neboli lidé, kteří se prostě nechtějí nechat z nějakých důvodů očkovat. Zajímavé je, že je to taková kampaň, BBC dělá kampaň pro dvě skupiny z těchto, ono jich je totiž víc, protože každý má k tomu jiný důvod. Naposled si nechám tu ohledně čipování. Jedna skupina je vlastně, že
z náboženských důvodů, že se nechtějí nechat muslimové, kteří říkají, že, nebo tedy spíš ti ortodoxní, protože ti normální, jakoby, těm to tolik nevadí, ale ti ortodoxní říkají, že ta vakcína není halal. Takže vlastně tady se, vlastně ani jsem, oni vysvětlují, jako, že je halal, nebo že teda můžou, může být jako speciálně, zatím jsem si ale teda nevšimla, že by byla, jako že by se někde propagovalo, že je vyrobená vyloženě halal. Tak to jsou náboženské důvody, to je jedna věc. A pak vlastně někteří vegané odmítají, že je to jakoby maso, které dostanou, nebo cizí organismus, který dostanou nuceně do těla. Ale ono je to většinou, se to pojí s tím, že vegani jsou většinou, jakoby, mají i trošku jiný životní styl. A tam spíš asi bych chápala možná to, že jako lidi, kteří preferují přírodní léčbu a tak dále, a není ani takový problém vlastně v té vakcíně jako takový, v té živé kultuře, která vlastně do vás je daná, ale v tom, že jsou tam jako další látky a vy, když opravdu se vyhýbáte třeba lékům, snažíte se léčit bylinkama, pokud nemáte nějaké vážné onemocnění, kde prostě samozřejmě potom na ty léky jdete, ale zase do vám zaberou rychlejš než lidem, kteří polikají ibuprofen jako lentilky. Takže tam samozřejmě jako poměrně chápu, jo. To je třeba i částečně to i důvod, proč já nejsem nadšená žádných vakcín, ale vlastně jako ani z ničeho, protože podle mě je to něco, co vlastně, jako já mám ráda, já se spíš radši buduju přirozenou imunitu. Tak, na druhou stranu já jsem až někde v poslední skupině, takže k očkování je to vlastně jedno. Takže já jakoby tomuhle poměrně rozumím. Na druhou stranu ještě musím říct, že jsem četla před 2 roky a teď jsem si ji na jaře přečetla znova. Jmenuje se to, myslím, Neviditelní nepřátelé knížka, doporučuji. Je to starší knížka, takže není to nic narychlo vydaného, co by mělo za účel nějakou propagandu. A je to opravdu o historii, jak se vlastně vyvíjely vakcíny vždycky, když byly epidemie. A to je, jo, nebo jak se bojovalo proti infekcím, infekčním nemocem, i třeba takových těch prvorodiček nebo tak, jo. To je vlastně hrozně zajímavá knížka a hrozně zajímavě a poutavě psaná. Doporučuji vám ji, podívejte se, jestli ji náhodou někde nemáte a přečtěte si ji. Je to fakt i jako, pokud máte rádi historii, tak nebo historii lékařství a tak, tak je to zajímavý, určitě. A je pravda, že kdybych tu knížku nečetla, tak bych asi byla v určitý vakcíně víc asi jako možná opatrnější, ale vlastně ono v podstatě vždycky, když si to přečtete, tak v těch dějinách, tak se vlastně, když byly ty epidemie, no to opravdu v podstatě toto je jediná, řeknu to takhle, ta vakcína je vlastně asi jediná možnost, jak promořit obyvatelstvo, což se vlastně stejně musí stát, i když chceme nebo nechceme, ale takovou lehkou řízenou, lehčí cestou řízenou, kdy vlastně nedostanete úplně jako tu petardu toho nakažení, ale vlastně jenom malou část a na to si vytvoříte tu rezistenci. A já musím říct, že mě hodně pomohlo vlastně, že kdybych nevěděla tu knížku předtím, nečetla, tak bych to asi jako odmítala asi taky víc tu vakcínu, i když jako měla, a to se hned dostanu, já vlastně patřím do takové té další specifické skupiny, i když jako napůl. Já vlastně jediný, co mi třeba na té vakcíně mám za problém, tak je, že právě není ještě vyzkoušená, jo. Takže zatím to vypadá, že je hodně lidí teda bez příznaků, nebo jako, že to zvládá. Ale ještě nevím, jestli to nebude mít třeba nějaký dlouhodobý jaksi důsledky. Takže třeba já jsem patřím do té skupiny, kdy vlastně bych byla ještě radši, kdyby třeba ještě jsem mohla tak rok počkat, až si počkáme, jako jak to je, jestli ještě nevylepší. A pak teprve si klidně nechám očkovat, protože já si jako ty povinný očkování nechávám. Nikdy si neberu žádný nepovinný, vždycky si beru ty povinný, jo. A já se mám docela štěstí, že jsem zatím, pokud vím, nebyla, neměla nějaký špatný reakce na očkování, maximálně, že jsem třeba lehla, že cítíte, že to tělo s něčím bojuje a tak si třeba nedáte na ten den a den poté nic jako důležitýho a tak. Ale prostě, že bych se tam hrnula, to prostě jako zrovna se nepohrnu, no, takže uvidím. Takže nejsem nějak jako odmítač, ale prostě nevím. Já mám ráda prostě, jak říkám, spíš, že mám zdravý životní styl a buduju si tu imunitu, než tohle. No. Takže uvidíme. No a teď se dostaneme, prosím vás, k mý oblíbení skupině. To jsou odmítači vakcín z takzvaně z konspirační teorií. Já si myslím, že možná mají v částečně pravdu v něčem. A v něčem si myslím, že tam bych se k ním neklonila. A to je to čipování. Pokud si myslí někdo, třeba takhle, logicky mi přijde ta část, jako, nebo konspirace, úplně nechci říct přímo konspirace, ale myslím si, že zcela jistě, když se vezmeme, že vlastně poslední dobou opravdu lidé mají takový velmi
rozpačitý vztah k očkování jako celkovým. Hodně matek už odmítá i očkovat své děti. A to nejenom, jako, nejenom v Česku, i v Británii je tento trend a další. A je dlouhodobě. A já bych řekla, že vlastně dlouhodobě to vlastně zdravotníky a i některé politiky a další angažované osobnosti štve. A já bych řekla, trošičku mě třeba spíš přijde, že vlastně tohle je taková výborná možnost, jak vlastně jakoby znova udělat takovou propagaci, pozitivní propagaci očkování, jak jakoby vlastně trošku zase donutit lidi, aby se očkovali a řekněme třeba proti tomu covidu. Ono samozřejmě, já neříkám, že to je zbytečný, ale ta propaganda k tomu je taková poměrně důrazná, přitom já si nemyslím, že o to očkování prostě bude přinese rychlé řešení. Ono ho přinese, ale ne rychle. Takže ano, určitě minimálně se to hodí vlastně znova naučit lidi, aby se očkovali, ty, kteří už nechtěli. A nějakým způsobem bojovat do budoucna s tím, udělat takové ty očkovací pasy, že ty potom nemusí být jenom na covid, ale proti covidu, ale vlastně najednou z toho může být očkovací pas, třeba unijní očkovací pas i jakoby pro všechno, pro celkově, jako takový něco jako mezinárodní očkovací pas. Co může být, může to být vlastně jednoduchý, protože já si vzpomínám, když jsem kdysi jela poprvé do Anglie, a to už je strašně letoště, bylo dávno, a myslím, že jsem potřebovala očkování a že jsem musela to složitě překládat, no takže, protože už jsem stejně měla takový ty klasický, co máte v českým očkovacím průkaze, ale vlastně nikdo z toho nic jako nepozná, protože jenom v češtině. Takže dobře, asi OK, ale takže tam bych asi něco jako takového viděla, nepřímo konspirační teorii, ale minimálně, že se to ta pandemie v tomhle smyslu hodí na toto použít. Co se týče čipů, já si naprosto nemám představit a myslím si, že je to i z logického hlediska naprostý nesmysl. Za prvý, jedno z nejvtipnějších věcí ohledně čipování, to jsem četla, a to bylo mám pocit na českém webu, jo, že vlastně ta vakcína se dává většinou tady do ruky. A aspoň tady v Anglii se teda dává do ruky. A pak jsem někdy četla, že ten člověk má pocit, že jako dostane ten čip do mozku, a já opravdu neumím si představit tu cestu toho čipu do mozku, to by musel být opravdu nějaký super čip, aby tam doběh, protože z toho svalu jako možná by se tam mohl nějak prokousat, ale to by musela být nějaká vyšší forma inteligence, neumím si představit, jako to by byly ty vakcíny ve skutečnosti daleko dražší, kdyby v nich byly ty čipy, si myslím. Takže nemůžu si to představit, protože jako leda by se vám to mohlo dostat jako krví a to nikdo nebude riskovat jako embolii, jako prostě, to prostě absurdní. Já si nemyslím, že nás vakcínou chtějí čipovat. Fakt si to nemyslím. Já rozumím, že v tom, jak dneska ten svět funguje, že to tak jako vypadá, ale já si prostě nemyslím, že to je. Myslím si, že i to, že jako lidé v Německu někteří nosí alobaly jako v čepici nebo taky, tak si myslím si, že to fakt jako, že opravdu nemáme jako v mozku čip. Fakt ne. Aspoň ne teď. Samozřejmě jim jako nevylučuju, že někdy do budoucna se toto může stát, že může se začít mluvit o tom, že se bude čipovat. To je vlastně i ten důvod, proč já si myslím, že se teďko nečipuje. Za prvé, on to s tím může souviset i nemusí. Za prvé, může čipování souviset v tom smyslu, že vlastně tím, že teď se jakoby politici vyzkouší, že když jsou lidé vystrašení a slíbí se jim, že konec zákazu a konec nebezpečné nemoci bude díky, řekněme třeba vakcinaci, a tak nakonec se většina té populace nechá očkovat, tak vlastně pak se může, a vlastně zjišťujete, že to jde, protože lidé vlastně se nejvíc bojí omezení, chtějí normální život a zároveň se ještě bojí vlastně nemoci nebo něčeho, takže strachem můžete lidi ovládat velmi snadno, strachem, finančníma pobídkama a koncem nějakých, v podstatě dá se říct, snižováním základních svobod pohybu a podobně. Takže tím vlastně můžete lidi motivovat, aniž byste je vlastně nějakým způsobem ještě jinak jako vlastně nějak jako trápili nebo to do nich nutili. A teďko vlastně si zkoušíme, že to jde. Je to velmi zvláštní sociální experiment, ve kterém teďko žijeme. Takže tady, jako pokud by někdo chtěl, pokud já bych chtěla třeba do lidí dostat jednoho dne čipy, tak bych si takhle vyzkoušela tuto cestu a pak prostě bych udělala normálně na férovku, bych rozpoutala diskuzi tedy ohledně čipů. Na jednu stranu by to mohlo být pozitivní, protože vlastně proti ztrátě identity máte někde čip, vlastně nemůže to nikdo zaměnit. Já jako
Takže prostě z nějakého důvodu odčipujete, budete chtít odčipovat lidi a tak vlastně uděláte na to kampaň, rozpoutáte veřejnou diskuzi, část lidí bude pro, většinou mladší lidé jsou pro, protože to vidí jako jednoduchý, nemusíte tahat občanku, přiložíte třeba ruku. Někteří mladí lidé už to mají, že mají třeba jako čip v ruce a kterým platí. Takže jako pro některou, pro pár lidí to je pozitivní, že jo, ten čip. A oni, samozřejmě se to může tímhle způsobem propagovat, to čipování. A nějaká část obyvatel vlastně bude souhlasit, že tam v tom můžete mít všechny doklady, nemusíte jezdit žádným pasem, vůbec ničím, prostě budete mít. A ono to je v podstatě jednoduchý, platíte a tak. A může to působit pro určitou skupinu obyvatelstva velmi pozitivně a naopak velmi odpudivě pro určitou druhou část, která má většinou ten hlavní vliv, ta konzervativní část společnosti má vždycky nakonec rozhodující vliv při volbách, si všimněte. Ať už je to levice nebo pravice konzervativní, to je v podstatě jedno, ale vždycky ta konzervativní část, protože většina lidí je vždycky konzervativních a nechtějí moc novoty. Takže víte, že se to zase, že by to nešlo, takže teď už víte, že budete muset třeba dát nějakou hrozbu z terorismu nebo z nemoci, nebo řeknete tak, nemusíte tahat očkovací průkaz, budete mít prostě čip a jenom to dáte, budete to mít pas, očkovací průkaz, já nevím, kartu identity, řidičák, všechno, nemusíte to tahat. A pro spoustu, zvlášť třeba mladých lidí, je to vlastně plus, protože nikdo nechce s sebou pořád něco tahat. Takže třeba tyhle, tím potom přesvědčíte část populace, část nepřesvědčíte, ale dokážete ji pak třeba vyděsit. Takže podle mě třeba tohle je ta, jakoby, že to může ukázat cestu například čipování nebo jakýmkoliv jiným. Prostě se ověří jako projektům, takzvaně, jakoby ověří se, jestli lidé reagují pořád stejně a na těchto pobídkách, jaké jsem před chvílí zmínila, a vlastně reagují, takže jsme si to ověřili a funguje to. Takže já si z tohohle důvodu myslím, že to, že teď rozhodně žádné čipování neprobíhá, protože hlavně, až bude to čipování, tak se budou dělat databáze, to všechno bude stát spoustu peněz a budu se to muset jako řídit a já si myslím, že tohle jako spousta věcí. Vtipný na konspiračních teoriích je, že většinou těm, kterým nejvíc věříte, tak to jsou úplně jako lichý a těm, kterým věříte nejmíň, jsou většinou ty správný, protože když vlastně konspirační teorie jsou vlastně strašně skvělý, protože většinu těch konspiračních teoriích většinou nevymýšlí konspirační teoretici, ale spíš ti, kteří potřebují zakrýt některé skutečné věci, takže které vlastně kolikrát ani nemusíte zakrývat, protože většina těch největších konspiračních teorií je vlastně, nebo většina těch jako největších, nebo ono to ani není konspirace nebo konspirací, ale prostě většina věcí, které potřebujete před lidmi skrýt, tak většinou je skryjete tak, že je vlastně ukážete. Podívejte se na to dneska, jo. Většina lidí, když mi třeba někdo posílá nějaký zdroj nebo něčeho, třeba tady to, co si o tomto myslíte, tak skoro vždycky mi posílá link na YouTube, na nějaký článek, v jakýmkoliv, ať už oficiálním, mainstreamovým nějakým médium, nebo nějakým prostě jako jiným, až z levice, z pravice, odkudkoliv, tak vlastně, ale nikdo mi nepošle skutečně odkaz třeba na nějaký vládní web, na úřední nástěnku, listinu. Lidi tyhle věci nečtou, lidi se domnívají, že původní zdroj je vlastně zdroj, který ve skutečnosti je až jako přežvejkaná nějaká informace. Takže jako skrýt věci před lidmi je vlastně strašně snadné a pak je zabavíte konspirační teorie a oni už jedou jako dál, takže dávejte si pozor na to, jaké konspirační teorie věříte, protože spousta z nich vlastně má zakrýt tu pravou, kdybych tak řekla. A já se obávám, že většina z nás nepozná kterou, takže velmi opatrně s tím. Já třeba ohledně toho čipování bych se bála ani ne tak vlády, že mě bude sledovat, ale spíš toho, že to napadne nějaký hacker a že vlastně budou potom zneužívat tyhle ty hackři identitu, toho se vlastně bojím daleko víc. Takže tak. No, takže to jsem chtěla říct k těm čipům. Jinak samozřejmě tady ještě taková malá perlička. Jinak jako já si myslím, že pokud někdo odmítá tu vakcínu, tak já si myslím, že by se neměl nutit. Stejně stačí, když se promoří 60% o populace, aby vlastně byla kolektivní imunita a já opravdu beru tu vakcínu jako prostě de facto jemný nástroj promořování. A mluvilo se na tom už od začátku a o tom. A ještě vám řeknu takovouhle věc, nebo respektive dvě věci. Jedna věc je, komu věřit, ohledně třeba řekněme teďko té pandemie. Já jsem si všimla, vzpomeňte si, co se řeklo na začátku, to je jednoduché. Já si vzpomínám, že na začátku, nevím, jestli mě ještě vidíte, protože mě totiž dodělává světýlko tady. A já jsem tady už asi napůl ve tmě, ale to nevadí, tak já mám takový statický projev. Tak úplně na začátku se řeklo, že
Jednak se rovnou řeklo, a to fakt z několika míst, bylo to jak na mezinárodní úrovni, z těch odborníků v Česku to říkal například, myslím, vrchní epidemiolog tehdy, já už se tam totiž nevyznám, jak se všichni v Česku pořád mění, pan Prymula, tak vlastně tehdy se jasně řeklo jednak, že ta epidemie bude trvat 2 roky a pak se řeklo, že se vlastně musí nejprve ta populace promořit. Protože vlastně lidé reagovali různě, tak se vlastně potom od té doby si všimněte, že pak začaly být různé varianty. Tak jako nebude to ty 2 roky, bude to rychlejš, taky vakcína, bude to rychlejš. S vakcínou budeme mít hned léto, do léta máme pokoj pomalu. Prostě nebude to trvat ty 2 roky a roušky ano, roušky ne. Protože vzpomeňte si, původně bylo to, že vlastně i sama Světová zdravotnická organizace víceméně říkala, že ty roušky vlastně jako nechrání toho člověka a tak dále. V podstatě plus vlastně teda, že to bude ty 2 roky a že se musí promořit populace. A postupně prostě, jak na to lidé reagovali, tak se to upravovalo, protože vlastně nemůžete působit paniku. Ale já si vždycky na začátku, všimněte si vždycky na začátku těchto těch věcí, toho, co ty lidé řeknou, co ty politici a ti zuständig person, já prostě ty zuständig, to slovo německý, jako není, to je úplně perfektní na tohleto, a to neumím nahradit žádným jiným, ani anglickým, ani českým. Prostě člověk, který je v něčem kovaný, je pro tu oblast odborníkem pro vás, ten, s kým můžete o tom mluvit a řekne vám přesně to, co, jak je a to, co potřebujete vědět. Tak vlastně, tak oni opravdu říkali tyhle ty věci a oni vždycky říkají tyhle ti lidé správně ty věci. Takže být vámi, tak to vlastně poslouchám a řídím se tím. To znamená, že máme zhruba rok od pandemie, budeme tedy počítat ten začátek v Číně a Itálii, abychom si teda dali už rok, protože jinak pro nás je spíš až od března. A opravdu podívejte se, mimochodem vtipná část, pandemický plán České republiky z roku 2011, ještě je pod ním podepsaný pan, myslím, Nečas, pan premiér Nečas, což je ohromná vtipná záležitost. A tam opravdu je, sice tam je u toho jako nějaký upgrade, ale vlastně, když se otevřete ten plán, tak doporučuju. Mimochodem je tam docela zajímavé, že naposled jsme měli pandemii, myslím, mexické chřipky. A všechny ty chřipky, to vzpomínáte si 2010, nespomínáte? Zvláštní, co? Ta taky trvala 2 roky. A vlastně i španělská chřipka, všechny tyhle ty pandemie, které vlastně jsou i v tom pandemickém plánu, jakože historická část, jo, tak všechny trvaly 2 roky. Prostě ty pandemie trvají 2 roky, ať máte vakcínu nebo ne. Ta vakcína je jenom řízený způsob pro promořování. Není to ten divoký. To byste měli, kdybyste nedělali žádný opatření, tak máte divoký promořování, který vás může stát hodně životů. Ta vakcína je jemnější, takže to promořování není takový, jako je to ta jemnější forma, humánější forma promořování. Takže za prvé, promořování, které se říkalo na začátku, ano, musí se udělat. Jiná varianta není, než získat kolektivní imunitu a aby se ta nemoc vlastně postupně vymítila. A nebude to kratší než 2 roky, počítejte ještě rok. Jako to, jestli si myslíte, že to teďko skončí, jenom že budou všichni pro očkování, já si to nemyslím. Ale nechci to brát těm lidem, protože vlastně lidé chtějí rychlá řešení, lidé chtějí, říkají těm politikům, tak něco udělejte, ať už můžeme normálně žít, ať už nemáme zákazy vycházení, zákazy já nevím čeho, můžeme normálně žít. Takže lidé se opravdu, a i tady zvlášť v Anglii, se ještě upínají na tu vakcínu a myslí si, že prostě do léta, teda dobře, tak teď nějak do léta bude hotovo. Já si to nemyslím, já si myslím, že normálně prostě teďko tahle ta i normálně chřipková sezóna, že jo, jakou tyhle ty pandemie samozřejmě taky mapují. Takže normálně bude, takže si myslím, že do konce března, možná začátku dubna, si myslím, že normálně i s těma vakcínama uzávěry budou. Myslím si, že budeme mít lehčí léto a pak si myslím, že bude zase další přitvrzení na podzim. Když budeme mít štěstí, možná budeme mít lehce lepší Vánoce než letos a pak si myslím, že budou ještě nějaké lehčí dozvuky na jaře, ale myslím si, že až v roce 2022. Když budeme mít hodně štěstí, tak jaro 2022 už bude normálnější. Ale radši si dejte na ten mindset. Když to bude lepší, tak to bude dobrý a tím líp, ale já bych zůstal od tohohle mindsetu. Jenom proto, že vlastně to proočkování trvá opravdu vlastně teďko, asi 2-3 dny zpátky teprve, jsou plně proočkovaní ti, kteří se byli první
první osoby, které byly očkované tady v Británii, protože 28 dní trvá obě ty dávky, než dostanete a než si vytvoříte imunitu. A pak teď se řeší, jestli ta vakcína trvá, jestli vlastně vás dokáže ochránit měsíc nebo tři. A navíc se vlastně ještě řeší, že jsou i případy, i když má jejich málo, že i když byli očkováni, tak covid dostali. I z tohohle důvodu si myslím, že prostě ta pandemie bude trvat 2 roky, protože prostě se musí ti lidé, musíme se prostě promořit řízeně, neřízeně. Takže ta vakcína podle mě není odpověď, ale je to takový placebo, je to, co potřebujeme vidět a je to rozhodně jako část toho, je to, určitě to ušetří hodně životů, definitivně to ušetří ty životy, bude to řízení, je to jako řízená tragédie s menším jako menšími dopady. Teď nemluvím o všem hospodářských dopadech, ty jsou jako změně životního stylu, to je velké, velké téma, no, co naděláme. No a pak ještě poslední věc, která s tím trošku souvisí, a to je teda ta vakcína, že byla vlastně poprvé uznaná tady na ostrovech, tedy obě, tak Britové jsou na tom pyšní. Všimněte si, jak Evropská unie hned rychle říkala, no, že oni už to mají taky, že už jenom jako otázkou týdnu. Já si trošku myslím, že jsme teďko, že budeme teďko svědky toho, jak se budou předhánět Evropská unie a Británie, co má kdo dřív, a nejenom na vakcíně, ale celkově, protože nebude to takový úplně prvoplánový, ale je to takový drobný. I řekla bych, že i tady na ostrovech vidím takový to jako heč, my máme tu vakcínu rychlejš. Jako Britové budou vždycky v těchto věcích rychlejší, i třeba ohledně životního prostředí, uznávání kvót takový, protože a jsou už teďko před Unií a jenom prostě jednoduše proto, že Evropská unie má strašně moc zemí, všichni se musí dohodnout, každý mluví jiným jazykem, nebo spousta zemí mluví jiným jazykem. A když to Británie má aspoň jeden jazyk, úřední, hlavní angličtinu, tou se domluví všichni na ostrovech. A i když třeba Skotsko a další mají jako různé názory, tak třeba na životní prostředí se Skotskem Angličani vždycky shodnou. Takže i z toho důvodu prostě se daleko rychlejš Angličani shodnou a uzákoní si ty věci nebo dají certifikáty něčemu rychleji vždycky než Evropská unie. Takže to je ode mě všechno. Přeju vám hrozně hezký rok a ať už máte k vakcíně postoj jakýkoliv, tak je prostě váš a každý musí dojít k tomu svému. Mějte se hezky a držme si palce. Čeká nás ještě dlouhá doba a ať se z toho vysekáme a zvládneme to. Přeji vám hlavně dobrou náladu a pozitivní mysl. Mějte se hezky a buďte ostražití. Janina z Londýna.